Jack's car getting pulled and we're going down, Podívej, tamhle to vypadá jako Snapeovy vlasy. To do tam zase dávej, jak oni mluví. Ale... Já to se tak zasmála, jako že to není. To co je peč, to bude úplně peškrachný. A ty tam můžeš? Tak budu tam bez. Jo, jo, jo. Čekaj, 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 čekaj